Dnes jsme si pro vás připravili rozhovor s dokumentaristou a režisérem Bohdanem Bláhovcem. Nejde mi o mě, ale pokud vlastně natočíš moje odpovědi beze mě, tak je to jakoby rovnou, jakoby, rovnou by bylo rozumnější to natočit. Ty věci tam jsou, hlavně tam je ty zvukář, což je trochu podstatné. Tak to natoč normálně, Lukáš může jít sem, bude to pohodě. Když je to takový klidný celý a neměl bys tam tak nějak moc jako hýbat s tou kamerou. Otázka, jak jsem se dostal dokumentu, to jsou vždycky takový ty vlastně jakoby nejjednodušší. Zároveň nejtěžší otázky. U mě to bylo jednoduché. Já když jsem byl na střední škole, tak jsem nějak cítil, že bych rád šel studovat na nějakou uměleckou školu. To je z dnešního pohledu velmi legračně. A tak jsem jako lavíroval mezi DAMU a FAMU a pak jsem v nějaký době viděl v televizi film od mýho pozdějšího pedagoga, v dnešní době kamaráda Martina Marečka. Ten film se jmenoval Hry prachu. A mě v té době vlastně strašně jako dostalo to, že ten takzvaný dokumentární film může být filmem, kde jako o něco jde, se mi tehdy zdálo, že to je film, který vlastně může nechat divákovi v hlavě nějaký otázky. A zároveň se úplně přímo vztahuje k nějaký skutečnosti, kterou žijeme a může reflektovat o nějakým aktuálním dění, tak z toho důvodu jsem se rozhodl, že si dám přihlášku na katedru dokumentární tvorby sem na FAMU. Už je to nějakých 10 let. Život famáka je krásný, to je takový jako La Dolce Vita studentského života, kdy na té FAMU je vlastně strašně fajn to, že to je velmi malá škola. A je to škola plná jako ultramagoroidních lidí, kteří jsou velmi ambiciozní, do toho splňují takový to, ten odporný stereotyp toho, že umělec je trochu blázen. A teď netvrdím, že každý famák je umělec, ale každý se na to v prváku alespoň rád hraje. Takže život famáka je vlastně jedna velká jízda. Samozřejmě to s sebou nese i ty stinné stránky typu jako sex, film a rock and roll. Ale to říkám trošku z legrace. Myslím si, že je úplně jiný studovat třeba práva nebo medicínu. Jakoby studium na FAMU je něčím velmi jako uvolněný, divoký a vlastně vím už dneska jistě, že na ty studentské léta budu velmi rád vzpomínat. Byl jste z reakcí na show mile překvapený anebo naopak vás to nějak zklamalo ty reakce? Nejtěžší pro mě asi zpětně bylo vyrovnat se situací těch samotných protagonistů a jejich reakcí na ten film. Pokud jste dokumentární filmář, tak chtě nechtě prostě handlujete z životy skutečných lidí a ta jejich reakce, která vždycky bývá ta nejvyhrocenější, je potom i pro vás jako pro režiséra častokrát ta nejpalčivější. Co se týče jako reakcí od diváků, tam jsem byl povětšinou spíš velmi příjemně překvapený a bylo pro mě krásný jezdit po těch diskuzích a zažívat chvílema i během festivalů plný kinosály a dlouhý diskuze o tom filmu. To myslím, že je pro dokumentaristu největší radost, když se může potkat se svým divákem a po filmu s ním jakoby sálo dlouze si povídat o tom filmu. Jak probíhalo natáčení show a jak dlouho trvalo? My jsme si nadefinovali, že show bude ne úplně ten časozběrný film v tom jako pravověrným slova smyslu, ale že se pokusíme dlouhodobě natáčet fungování té kapely Five Angels. Z toho důvodu, že vlastně jakoby, tím prvním plánem toho filmu bylo, že se pokusíme na pozadí fungování té kapely a toho manažerského projektu hlavní postavy filmu, tím pádem manažera kapely Michala Mertla, že se pokusíme ukázat fungování showbiznesu v jeho základech. Takže ve finále, tím, že to byl studentský film, tak vlastně toho času jako bylo hodně a zároveň byl limitován tím, kdy má kdo čas. Ale když bych to měl dneska po těch 2 letech spočítat, mám pocit, že show se natáčela v průběhu asi roku a půl. A pak jí následovala fáze asi roku postprodukce. Co jste si z toho natáčení přinesl vy osobně? Co se týče show, tak pro mě to největší ponaučení bylo, že já už jsem o tom několikrát mluvil, ten film je natočený jako observační film, a je vlastně stojí i na tom, že já jsem měl velký příslib a velký přístup od hlavního aktéra toho filmu. I díky tomu jsem možná já jako režisér hrál s tou reálnou bytostí takovou trochu agentskou hru. Agentskou v tom smyslu, že jsem ne vždycky říkal, co si všechno myslím o tom fungování. Tvářil jsem se spíš jako neutrálně, nezaujatě a v tom je asi to největší poučení pro moji budoucí práci, že každý můj další film už stojí na tom, že všichni aktéři filmu dopředu ví, jaký je můj záměr s nima. A tohleto poučení a tyhle ty karty na stole jsou v tuhle chvíli tak vidět i díky tomu zážitku právě z filmu show. V nějakém rozhovoru, co jsem četla,
Tak jakoby vám nějak nevadí přiznat své tělesné postižení a tak. A mě zajímá, jestli když jste byl dítě, jestli jakoby jste měl nějaký problém v tom, že se na vás vaši vrstevníci dívali jinak, protože mě to zajímá z pohledu moje sestry, která má dětskou mozkovou obrnu a hrozně s tím jako problém ve svým věku, takže... Co se týče mě a mýho postižení, já myslím, že já jsem měl takovou víru, jsem měl jako geniální rodiče, který mě celý život říkali, abych nepodlíhal žádným hlasům zvenku. Jo, oni mě jakoby na tu situaci nějak připravovali, mě dlouhou dobu nedocházelo, co ta situace reálně znamená. Musím se přiznat, že jsem se poprvé viděl, to bylo relativně pozdě, nějaký třeba 7 letech, jako na videokameře, tak jsem byl vyděšený z toho, jak vypadá můj pohyb. Protože jsem měl vzpomínky v hlavě třeba ze svých 5-4 let, kdy jsem měl potřebu uhnout pohledem, anebo přijít na opačný chodník, pokud šel na ulici někdo, kdo měl vlastně identickou chůzi, jako mám já. Já jsem si tyhle ty věci možná vědomě, možná nevědomě připouštěl, ale jak říkám, takový to sebevědomí ve skupině, takový to nenechání se pohltit nějakýma jako hejtama, jak se dneska říká, a nějakou jako, nějakým výsměchem, to myslím, že za to můžu děkovat rodičům. Druhá věc je, že prostě člověk je bytost empatická a zároveň krutá. A já jsem možná v tom dětství právě na tu svoji nejistotu, která tam logicky někde musela být. A já jsem jakoby na ní nechtěl přistoupit, protože jsem potřeboval žít a fungovat. A to je do dneška. Já jsem možná se i tehdy bránil tím nejodpornějším způsobem, že jsem si uměl třeba, si pamatuju, v první na gymnáziu, jsem si dokonce byl schopný najít i někoho, kdo byl za něco ještě v něčem jiném, slabší než já. A tam jsem vlastně jakoby mu dělal to stejné, co by mohlo dělat okolí mě jako na základě tohohle fyzického handicapu. Takže to jsem rád, že dneska už nic takového dělat nemusím, že jsem schopný vnímat lidi i sebe v nějakém jako co nejvyšším přijetí, když to má pořád rezervy. Vy jste v rámci cyklu Kmeny natáčel 2 krátké dokumenty. Můžete nám říct, jak jste se k tomu dostal? Kmeny byl kolektivní cyklus, který vlastně vyrábila Česká televize ve spolupráci s jednou soukromou produkční firmou. Ten cyklus navazoval na knihu, kterou dával dohromady editor, rapér a Bůh ví co všechno vlastně Vladimír 518. A já jsem byl osloven jako jeden asi z 11 režisérů právě Českou televizí, abych se na tomhletom projektu podílel. Takže to bylo takový kolektivní dílo, ale zároveň jakoby v rámci toho celku si každý z těch režisérů vždycky jenom jakoby hlídal ten svůj segment, ten svůj díl. Ale jakoby pokud je otázka na to, kudy vedla moje cesta, vedla klasické jako u většiny věcí. Jednou nezazvoní telefon, někdo vám zavolá, dávám nabídku. Jako téma to jste měl rap a got, čím jste jedno dělal i s autorem knihy. Mohl jste si vybrat, nebo vám byly přiděleny? Když jsem já vstoupil do projektu Kmenů, tak vlastně spousta těch subkultur, takzvaných, už byla rozebrana. Já jsem přišel do toho projektu v momentě, kdy na stole už zbývala asi jenom nějaká třetina zbylých subkultur. A mě velmi překvapilo, že nikdo zatím z těch oslovených si ještě zatím nevzal rap. Protože vlastně, jak jsem říkal, Vladimír 518, frontman skupiny PSA, jeden jakoby z takzvaných praotců český rapový scény u nás, byl zároveň iniciátorem a dramaturgem toho projektu. A pro mě to byla obrovská výzva, protože já krom dokumentárního filmu jsem se roky věnoval i slam poetry, což je taková jako performativní disciplína práce s textem, jazykem a jakoby nějakou jako živou poezí, která má do určitý míry k tomu rapovému projevu blízko. A takže tím pádem mě hip-hop a právě ten rap a ta artikulace slovem jako fascinuje roky. V případě té gotiky, pokud si na to ptáte, tam vlastně mě už zase fascinovalo to, že týhletý subkultuře vůbec nerozumím, že znám jí jenom nějakou jako vizuální stránku, jenom tu kostýmovou část. A chtěl jsem se vlastně i na základě tohohle projektu o té věci dozvědět víc. V současné době děláte z ČT Art seriál ASAP, můžete nám ho nějak přiblížit? Se týče pořadu, který já moderuju a občas i spolurežíruju, literární pořad ASAP, to je pro mě taková nová disciplína, kterou trochu hledám za pochodu. Jako samozřejmě tím, když se stanete dokumentaristou, tak ono to moc žádný peníze nevydělává. A mně přišla nabídka z České televize moderovat pořad, ten říkal hurá, konečně budu mít zlatý důl a uživím svoji rodinu, že jsem i čerstvě a šťastně ženatý a plánujeme děti a tak vůbec.
No a z toho se vyklubala situace, kdy vlastně ASAP je opět z takové kategorie jako hobby a radosti, protože to, kolik platí Česká televize, je úplně absurdní. Ale pro mě být moderátorem je úplně nová pozice, takže ASAP je taková pro mě nová hračka, která se velmi rychle rodí, jo, protože my opravdu co týden vyrábíme nový díl, v tuhle chvíli jsou venku už asi 4 díly. Lidi na to reagujou, jo, teď my to ještě nemáme v hlavě zdaleka, úplně tak jako naformulovaný, netušíme. Takže já se vlastně těším, až se třeba potkáme za rok a půl a budeme se bavit po nějakým třeba jako 90. dílu ASAPu. Připravujete v současné době něco do budoucnosti? Mně opravdu chybí nějaký celovečerní film, takže teď jsem ve fázi psaní scénáře. Myslím, že tak rok budeme dávat dohromady scénář a myslím, že do roka a do dne, jak by pravil Kozina, nebo jak se jmenoval, to je nějaká staré pověsti české. Do roka a do dne si myslím, že začneme natáčet můj příští celovečerní film. Teď jsem ve fázi oblídek, jedu teď v úterý na Malorku na první zahraniční oblídku kvůli tomuhle filmu. Takže myslím si, že hezky kloubím výlety a práci a doufám, že ten film vyjde a že bude stát za to. Omlouvám se všem divákům vaší televize i vám, že o tom nebudu mluvit konkrétně, protože se může stát za tu dobu spousta věcí. Není jasný, jestli ten film jakoby vyjde nebo ne. A já to už strašně nemám rád. Už se mi to stalo několikrát, že něco roztočím, pak to z nějakého důvodu nedopadne a pak se vás, pokud, když se moc rozpovídáte, lidi se vás na to potom vyptávají dál. A já jsem se od jisté doby rozhodl, že budu o těch věcech konkrétně mluvit až v momentě, kdy budu vědět, že mám co nabídnout. Tak zatím nabízím jenom sobě tu hru na to natáčení a tu situaci a doufám, že to jednoho nabídnu i vám a divákům. Tak děkuji. Já taky moc děkuju, bylo to fajn. Díky. Tak to byl rozhovor s Bohdanem Bláhovcem. Za Štáparo TV, Pta a Peťa. V rámci Cirku Kmenu dělal dva krátké dokumenty. Můžete nám říct, jak jsi se k tomu dostal? No, to bylo hrozný, jako vlastně. Jsem to vůbec nepovedl, jsem dělal pro peníze primárně. Protože peněz není nikdy dost.